Krásné nedělní dopoledne vám přeji a ráda vás vítám u partie. Děkuji vám, že se díváte. Vládní koalici čeká složitá doba. Dobrý den. Ve studiu vítám pana Pavla Blažka, ministra spravedlnosti a poslance ODS. Dobrý den. Pane ministře, já začnu u vás. Tento týden jsme sledovali roztržku. Lidovci a Piráti se teď obvinují z toho, kdo vynáší ty interní materiály. Mě ale zajímá, jak je vám jako ministrovi za ODS? Ve čtvrtek večer po dlouhém zasedání v Senátu jsem se vracel domů. Když tu jsem zjistil, že potřebuji na toaletu, zajel jsem proto k blízkému letišti. Při příchodu na toaletu jsem se setkal s mladým pánem z Puerto Rica. Pozval mě do své kabinky k rozhovoru o politice republikánské strany. Cestou do této kabinky jsem uklouzl na mokré podlaze a při pádu jsem tomuto muži stáhl kalhoty a spodky. Současně ze mě náhodou spadly šaty. Onen mladý kraul zjistil, že mu vypadly kontaktní čočky. Sehnul se proto a hledal je. Při tomto hledání se ke mně neúmyslně otočil zády, bohužel, a určitá část mého těla omylem vnikla do jeho. V tu chvíli přišla policie. A teď vidím, že celá událost byla chybně interpretována. Děkuji mnohokrát, děkuji. Děkuji. Díky. A vám, milí diváci, díky, že jste se dívali a pokud možno dívat budete, za malou chvíli nabízím na CNN Prima News velkou politickou diskuzi. Budu se na vás těšit.